Miloš Hubáček, boj o Filipíny. Část devátá. Dvěma divizím desátého armádního sboru se během pěti dnů podařilo dosáhnout významných úspěchů za cenu zanedbatelných strát. Bylo to překvapivé zejména ve srovnání s většinou předchozích invazních operací v jihozápadním a středním Tichomoří, kde každých 100 metrů vyrvaných fanaticky bojujícímu nepříteli bylo placeno těžkými oběťmi. Důvodem byl prostý fakt, že Japonci sice nevylučovali možnosti vylodění na jihu v oblasti Dulagu, ale nebyli připraveni na útok proti Taklobanu na severu. Svědčí o tom to, že tam umístili štáb 16. divize ve víře, že v případě boju o Lajet bude v bezpečí daleko za frontou. Náčelník štábu 35. armády, generál major Tomočíka po válce vypověděl. Špatně jsme odhadli, kde dojde k prvnímu nepřátelskému vylodění a proto byla naše obrana v tomto prostoru velmi slabá. Odhadovali jsme, že je větší pravděpodobnost vylodění v oblasti Dulagu, ležícího naproti vjezdu do Lajeckého zálivu, než v Taklobanu, který se nachází v nejvzdálenějším horním konci zálivu. Strategie, podle které došlo k vylodění na našich slabých místech, nepříteli umožnil skvělý spravodajský systém, podporovaný agenty z řad partizánů, kteří pronikali do našich linií a odesílali životně důležité informace o rozmístění našich jednotek. Třeba, že se, se 96. a 7. divize 24. armádního sboru, vysazené v jižních plážích, setkali s důraznějším nepřátelským odporem než 10. zbor na severu i jejich postup byl pozoruhodný. 7. divize ve dnech 20. a 21. října obsadila durak a jeho letiště a pokračovala na západ do vnitrozemí podle řeky Maravang. 24. října již obsadila další letiště u města San Pablo a vstoupila do města Buruaun, ležícího na úpatí horských řebenů a vzdáleného téměř 20 km od pobřeží. 96. divize vedla útok z pláží Oranžová a Modrá dvěma směry. Jednak podle pobřeží na sever vstříc jednotkám 10. armádního sboru, konkrétně jeho 24. pěší divizi, a jednak na západ do nitra ostrova. V operačním sektoru 96. divize se nacházelo jedno z hlavních středisek japonské obrany ovládající jižní pláže. Do výše asi 350 metrů se zvedající skupina zalesněných řebenů nazvaná Ketmonský vrch. V prvních dnech po vylodění americká pěchota Ketmonský vrch obešla, neboť v tuto dobu bylo úkolem číslo jedna rozšířit předmostí a obsadit letiště. Také bylo záhodno poskytnout námořnímu a polnímu dělostřelstvu víc času k neutralizaci nepřátelských postavení na Ketmonském vrchu. Dobře umístěné japonské minomety však odtamtud nepřestávaly ohrožovat dění na jižních plážích. Zejména vykládání zásob a válečného materiálu. Bylo tedy třeba radikálního zápas, zásahu. Po sérii rozhodných útoků provedených mezi 26. a 29. říjnem byli sice Japonci z kmetonského vrchu vytlačení ale mnohých stačilo ustoupit do vnitrozemí, odkud pokračovali v boji. Při většině předchozích invazních operací v Tichomoří počínaje útokem na Kvadalkanál v srpnu roku 1942 hrála významnou, mnohdy i rozhodující roli námořní pěchota. Po vylodění a pozemních bojích na Lajet však námořní pěchotu zastupovalo jen 1500 dělostřelců pod velením brigádního generála Tomase Burka, Že se vůbec na laické operaci podíleli námořní pěšáci, bylo jen díky tomu, že v průběhu bojů v Marianách, konkrétně při obsazování Saipanu, bylo pátému výsadkovému sboru námořní pěchoty zapůjčeno dělostřelectvo 24. armádního sboru. Pro plánovaný útok na ostrov Jap vrchní velitel oblasti Tichého oceánu, admirál Nimitz, přidělil 24. sboru jako kompenzaci čerstvě vytvořené samostatné dělostřelectvo 5. výsadkového sboru. Když byla operace proti Japu zrušena a pro ní určené síly užity na lajet, spolu s nimi se na ostrově vyrodil prapor 155 mm děl, a prapor 155 mm houfnic námořní pěchoty. Po určitém zdržení, způsobeném vyložením většiny těžkých děl na nesprávných místech invazních plážích, bylo dne D plus 3, dělostřelectvo námořní pěchoty už schopno účinně podporovat postup pozemních vojsk. Japonci, bránící se v oblastech západně od invazních pláží, měli zpočátku velkou výhodu jejich postavení byla položena podstatně výše než americká. A tak zatímco Japonci měli dokonalý přehled, američané museli, především pokud šlo o vedení dělostřelecké palby, spoléhat na pozorovací letouny. Už v den bylo na břeh přepraveno několik částečně rozebraných lehkých letounů, které tam byly sestaveny, a za startovací dráhu jim posloužila úzká prašná cesta na pobřeží. Další pozorovací letouny vzlétaly z doprovodných letadlových lodí. Nejenže prokazovali neocenitelnou službu dělostřelectvu, ale byly pověřovány i jinými úkoly, jako například průzkumem, fotografováním a podobně. Pozorovací letouny fungovaly spolehlivě, kromě těch, které ohrozila vlastní protiletadlová palba, se za celou dobu dostal do potíží pouze jeden. Jeho pilot ztratil v bouřce orientaci a přistál na území ovládaném nepřítelem na jižním konci ostrova Samar. Zachoval si však chladnou hlavu a první, o se postaral, bylo pešlivé ukrytí důležitých dokumentů o spojeneckých operačních záměrech, které měl u sebe. Poté, za pomoci Filipínců, co nejlépe zamaskoval letoun, a v malé loďce se vydal k americkému předmostí na Lajet. Po dobrodružné plavbě jej dosáhl a krátce na to, doprovázen zvláštním oddílem, se na místo nouzového přistání vrátil. Našel zahrabané dokumenty a po opravě lehce poškozeného letounu odletěl na nul Dulaxké letiště. V prvních dnech lajecké operace se japonské letectvo omezovalo jen na drobnější akce, a nepřátelské letouny se nad předmostím objevovaly sporadicky, Zpravidla v malých skupinkách o dvou nebo třech letadlech. Svoji pozornost japonští piloti nesoustředili na vojska rozšiřující předmostí, ale na lodi zdržující se u pobřeží a v zálivu. Na provizorně upravená letiště a především na válečný materiál a zásoby nashromážděné na pobřeží. A protože pobřežní pruh byl doslova přeplněn municí, Barady s pohonými hmotami a hromadami, beden se vším možným materiálem, museli Japonci dříve či později zaznamenat úspěch. V sektoru 7. pěší divize na plážích Fialová a Žlutá stačila jedna jediná bomba, aby bylo zničeno víc než 50 divizních zásob pohoných hmot a munice, nemluvě už o dalších škodách. Kromě toho, že působili někdy i nezanedbatelné materiální škody, dosáhly japonské nálety ještě jednoho efektu, kteří piloti letounu s červenými terči na trupu a křídlech vůbec nemohli předpokládat. Šlo o zmatek, který se jim podařilo vyvolat. Jeho příčiny nejlépe vystihuje zpráva jednoho důstojníka námořní pěchoty, který byl na lajet vyslán jako pozorovatel. Napsal, protiletecký varovný systém ještě nebyl instalován. Zmatek, který vznikl mezi neskušenými vojáky, kteří napřed viděli přelétat nepřátelské a poté vlastní lotouny, způsobil, že stříleli na všechna letadla, i když byly výsostné znaky jasně rozpoznatelné. Úplně stačilo, když zahájilo palbu jedno a potom začala střílet všechna a všechny zbraně i vojáci vyzbrojení automatickými puškami a karabinami. Osobně jsem viděl, jak byl jeden torpédový borba, bombardér Grumen Avenger sestřelen naší vlastní palbou a jak bylo stříleno na několik dalších. Podle jiného pozorovatele z námořní pěchoty nejvíce zmatku matku nadělali obsluhy protiletadlových zbraní z nákladních lodí a menších plavidel. Pravděpodobně proto, že nebyli dostatečně vycvičení v rozlišování typu vlastních a nepřátelských letounů. Dokonce prohlásil týž pozorovatel, se střelili korigující palbu vlastních baterií. <kly> Navzdory různým potížím, s nimiž se invazní vojska potýkala, zejména byla těžká situace pozemních jednotek bojujících v prudkých deštích, kdy celý kraj zalévaly proudy vody řítící se z oblohy a měnící prašné cesty v bažiny a rýžová pole v rybníky, bylo předností do 25. října podstatně rozšířeno. Současně bylo na břeh připraveno velké množství vojsk a válečného materiálu. Jen k severním vyloďovacím plážím přirazilo ve dnech 20. až 20. října 37 velkých nákladních a 90 výsadkových tankových lodí a až na 10 výsadkových lodí byly do večera 24. října všechny vyloženy. Takže mohli odplout. Během pěti dnů severní útoční svaz dopravil na předností 80 900 mužů a 114 990 tun zásob a jižní útoční svaz na jižní pláže 51 500 mužů a 85 000 tun nákladu, což představovalo pro dvě divize 24. sboru zásoby na 30 dnů. Ve čtyři hodiny odpoledne 24. října zřídil velitel 6. armády generál Walter Krieger na lajet svoje velitelské stanoviště. Bylo možno prohlásit, že vyloďovací fáze lajetské operace skončila. Proběhla nad očekávání dobře ale nic ještě nebylo s konečnou platností rozhodnuto. Na moři se schylovalo k velké bitvě a teprve její výsledek měl určit další vývoj události v celém Tichomoři. <těk> Zatímco čtyři divize americké šesté armády bojovaly o rozšíření předmostí v Lajeckém zálivu a invazní plavidla severního a jižního útočného svazu dokončovala vykládku, Tokio se chystalo užít všech svých zbývajících úderných sil v Tichomoří ke svedení rozhodující bitvy. Japonským záměrem bylo zasazení zdracujícího úderu spojeneckému noctu, čím vznikne příznivá strategická situace, umožňující zničit McArthurova invazní vojska nacházející se na předmostí. Byl to odvážný, ale zároveň zoufalý plán, který odpovídal celkové situaci, v níž se Japonské impérium nacházelo v posledních měsících roku 1944. Japonsko se ocitlo v krizi, jejíž překonání bylo nad jeho možnosti, ale fanatičtí důstojníci na rozhodujících místech trvali na tom, aby válka pokračovala. Tato stále ještě velmi mocná skupina vsadila vše na jednu kartu. I ten nejriskantnější prostředek je třeba užít, skýtáli nějakou naději. A nebude-li naděje, je smrt lepší než přiznání porážky. Japonci si dobře uvědomovali, že největší slabinou plánu Sho 1 je jeho nedostatečné letecké zajištění. Stovka letounů na letadlových lodích hlavního svazu viceadmirála Ozavy, kotvícího v Hirošimském zálivu, a jak odhadovala Spojenecká spravodajská služba, ke dní 20. října asi stejný počet operačních letounů všech typů na filipínských letištích to nebyl žádný důvod k optimismu. Dokonce i poté, co velitel druhé letecké flotily, viceadmirál Fukudome, přemístil 22. října z Tchajvanu na Filipiny prakticky všechny letouny flotily, kterému po nedávném střetnutí s 38. operačním svazem zbyly, nebylo s největší pravděpodobností k tomuto datu na Filipínách více než 200 bojeschopných japonských letadel. Jde sice jen o odhad počet, počet japonských letounů na Filipínách ve dnech 20. až 23. října 1944 nebyl nikdy stanoven jednoznačně. Různé prameny uvádějí různá čísla. Teprve později, když se bitva o Lajet rozhořela naplno, začala z rozhodnutí Tokia přicházet na Filipíny další letadla. Ale těsně před spojeneckým vyloděním a ve dnech, kdy se po zahájení operace sho 1 k blížili svaz japonských lodí, byla situace kritická. Velitelé leteckých svazů na Filipínách usilovně hledali východisko. A z této zoufalé potřeby vznikl speciální útočný sbor, který vešel do historie války v Tichomořích pod názvem Kamikaze. Na jeho zrodu se rozhodujícím způsobem podíval viceadmirál Takajiro Onishi. První letecká flotila vojenského námořnictva rozmístěná na Filipinách utrpěla v letních měsících roku 1944 tak těžké ztráty, že byla prakticky zcela zničena. Koncem července byla znovu sformovaná pod velením viceadmirála Teraoky. Velitelství flotily se nacházelo v Davau na ostrově Mindanao a na tamních vzletových drahách Teraoka již v polovině srpna soustředil na 300 letounů, později přibylo ještě 200. Vzhledem ke špatnému technickému stavu a nedostatku náhradních dílů však bylo z těchto 500 letadel jen asi 200 schopno bojového nasazení. 9. září se k Filipínskému souostroví přiblížil 38. operační svaz amerických letadových lodí a jeho letouny zaútočili na Davauské letiště. Následující den nálety pokračovaly. Americké letouny zasypávaly pumami a palbou palubních zbraní letišní zařízení, vzletové dráhy a parkující letadla. Škody byly obrovské. V době, kdy oblohu nad Davajem křižovaly svazy nepřátelských bombardérů. Na letišti Clarkfield na ostrově Luzon končila výcvik velká skupina pilotů stíhaček typu Mitsubishi A6M5 ve spojeneckém kódu Zero. Nebo Zero. Jejich letouny byly nyní v největším spěchu, opatřeny palivem a municí a přemístěny na ostrov Sebu ve středních Filipínách, s úkolem posílit obranu Davá. Zira dorazila pozdě. Američané už nálety skončili a 38. svaz od Filipín odplul. Alespoň vše tomu nasvědčoval. Spojenecký letecký průzkum však brzy čel své sousedění letounu nad sebou odhalil a takovou příležitost nebylo možno promarnit. Odvadný později se americké letadlové lodi plnou rychlostí vrátili, a 160 palubních letounů zautočilo. Nevysvětlitelné selhání japonského komunikačního systému způsobilo, že letiště na sebu nebylo o návratu spojeneckého letstva včas informováno. Toto nedopatření mělo pro Japonce katastrofální následky. Když se objevila první vlna útočících amerických letadel, na vzletových a pojíždězích drahách se nacházelo kolem stovky nepřipravených a proto zcela bezbraných japonských stíhaček. Jen několika se podařilo zlétnout, ale byly se střeleny. Nepřátelské bombardéry nalétaly nad řadu zaparkovaných letounů. Exploze pum se mízily s rachotem palubních kanónů a kulometů a za chvíli celé letiště zahalovali plameny a kouř. Když nálet skončil, z více než 50 zer zbyly jen ohořelé kostry, nebo byla rozbita na kusy a mnoho dalších bylo těžce poškozeno. Jediným úderem se američanům podařilo vyřadit téměř dvě třetiny japonského stíhacího letectva na Filipínách. Ve snaze napravit zničující následky náletu na sebu začaly z Japonska přicházet nové letouny, náhradní díly a pohoné hmoty. Tokio dělalo vše proto, aby stíhací ochrana Filipínského souostroví byla obnovena jen co byly stíhací letecké skupiny jakž tak znovu formovány, letouny z amerických letadlových lodí udeřili znovu. 21. a 22. září bombardovali a ostřovali luzonská letiště. Opět padaly soblohy či hořely na zemi japonské stíhačky. Po nedlouhém období relativního klidu zahájil 10. října 38. operační svaz velký útok na letecké základy nad Chajvanu, který pokračoval napadením hlavních letišť na severním Luzonu. Tato neustávající aktivita mohutného uskupení spojeneckých letadlových lodí, operujících v blízkosti Filipinského souostroví, zmařila všechny pokusy japonského vrchního velení vytvořit v tomto prostoru dostatečné ochrané letecké stíhací síly. <coughs> <coughs> Kromě katastrofálního nedostatku stíhaček chyběly první letecké flotile i bombardovací letouny. Náklady a pracovní úsilí vynaložené na výrobu jednoho bombardéra bombardéru dostačovaly k výrobě pěti stíhaček. Japonský letecký průmysl se proto soustředil na masovou výrobu stíhaček a výsledkem byla kuriozní situace. Bombardéru byl nedostatek protože na jejich úkor byly vyráběny stíhačky a stíhaček byl přes zvýšenou produkci též nedostatek, protože spojenecké letectvo je ničilo na zemi i ve vzduchu ještě rychleji, než je japonské továrny stačily dodávat. Ale i když se na podzim roku 1944 císařským pozemním vojskům i námořnictvu stíhacích letounů zoufale nedostávalo, pořád jich bylo na letišti víc než bombardérů. Nebylo tedy divu, že začali přejímat úkoly, které do té doby plnilo bombardovací letectvo. Již před bitvou ve Filipínském moři námořnictvo experimentovalo, experimentovalo, s využitím stíhaček Zero, opacených pumou o váze 275 kg, jako střemhlavých bombardérů. Letadlové lodě, se kterými viceadmiral Ozova vyplul v polovina června napříč Filipínským mořem k Marianám, již měli na svých palubách na 60 takto upravených zer. Přestože bitva skončila porážkou Ozovova prvního mobilního loďstva, ukázalo se, že stíhací bombardéry Zero dosahují lepších výsledků <coughs> než běžně užívané střenhlavé bombardéry. A to především díky schopnosti podstatně přesněji zaměřovat svrhávané pomy. Toto zjištění bylo o čtyři měsíce později jedním z rozhodujících impulzů vedoucích ke zřízení sboru kamikaze. Zera, která na počátku války v Tichomoří svými bojovými kvalitami překonávala všechny tehdejší typy spojeneckých stíhacích letounů a načas ovládla oblohu, se téměř po třech letech měla objevit v nové, významné roli. Ale třeba říci, že to byla role tragická, jakou historie letecké války ještě nepoznala. 17. října 1944, ve stejný den, kdy americké výsadkové oddíly začaly obsazovat ostrovy při vjezdu do Lajeckého zálivu, dorazil na velitelství první letecké flotily vojenského námořnictva, které bylo mezi tím přemístěno do Manily, nový velitel, viceadmirál Takajiro Onishi. On byl předním japonským odborníkem pro námořní letectvo a po dlouhá léta jedním z nejbližších spolupracovníků bývalého velitele spojeného lodstva admirála Isoroku Yamamoto. V hodnosti kontradmirála velel útvarům námořního letectva a v prvním období čínsko-japonské války a spolu s fregatním kapitánem Minoruem Gendou vypracovával plány přepadení Pearl Harboru. Po zahájení války v Tichomoří se stal náčelníkem štábu viceadmirála Nishizoa Tsukahari, vrchního velitele námořního letectva rozmístěného na pozemních základnách a vyznamenal se při organizování a řízení leteckých operací souvisejících s obsazováním Filipín a nizozemské východní Indie. Nyní, po třech letech, se vracel na místa, na jejichž dobývání se aktivně podílel, ale za nezávědní nezávědě hodné, hodné situace. Ve chvíli, kdy nepřítel, disponující nejmocnějším uskupením letadlových lodí v historii, zahajoval útok. Prostředky, které oni měl k tomu, aby mu čelil, byly katastrofálně nedostačující. Jeho stíhací letouny byla Zera která se i přes určitá vylepšení už nemohla bojovými, bojovými kvalitami rovnat novým typům amerických stíhaček a i těchto zastaralých letounů měl žalostně málo. Boho je schopných jen kolem 30. Když k ním přidal zhruba stejný počet dvoumotorových bombardérů Betty, dal dohromady asi 60 letounů. A naděje na získání posil byla v tuto chvíli velmi nejistá. Zkušený letecký důstojník, viceadmiral Onishi si jasně uvědomoval, že je absurdní doufat, že by silami, která má, které má k dispozici, mohl při konvenčním způsobu boje vážně ohrozit skupiny amerických letadlových lodí. Stejně tak věděl, že dokonce ani superlodí Yamato a Musashi nemohou proti ním obstát. Jejich 457 mm děla jim budou málo platná, neboť palubní bombardéry je napadnou dřív, než se přiblíží k nepřátelskému lestu natolik, aby mohli zahájit účinnou palbu. Jediná možnost, která podle více admirála ještě zbývala, byla taktika sebevražedných útoků, kdy Zera s 257 kg pumami plnou rychlostí prorazí ochrany kordon nepřátelské síhací ochrany a dopadnou na paluby amerických lodí. Samozřejmě nebylo možno předpokládat, že by jedna čtvrtunová puma potopila letadlovou loď, ale poškodí-li vážně její letovou palubu, vyřadí ji na čas zboje. Podařili se to ve více případech získají japonské bitevní lodi a křižníky šanci vybojovat rozhodující bitvu svými těžkými děly. Během leteckých bitev sváděných v Tichomoří se nezřídka stávalo, že japonští piloty, nacházející se se svými letouny v blízkosti námořních nebo pozemních cílů, byly vážně zraněni nebo jejich letouny byly silně poškozeny. Za této situace někteří z nich, pokud ještě byli 100 letounů ovládat, s ním zamířili přímo na vyhlédnutý cíl. To však ještě nebyly sebevražedné útoky v pravém slova smyslu, neboť tito piloti, pokoušející se spadajícím letadlem zasáhnout nepřítele, tak jako tak neměli žádnou šanci na záchranu. Samozřejmě bylo i pár případů. Nejznámější z nich byl pokus kontraadmirála Arimy zasáhnout americkou letadlovou loď za bitvy u Tchajvanu, kdy se jednotlivci z těla uvážlivě rozhodli obětovat život ale do podzimu roku 1944 to byly skutečně výjimky. Teď, podle záměru viceadmirála Onišiho, šlo o něco zcela jiného. Piloti nebo celé osádky útočících letounů již měli vzlétat s vědomím, že jdou na jistou smrt a v okamžiku útoku na cíl záměrně pominou jakoukoliv možnost k záchraně života. Navíc nemělo jít o akce jednotlivců, ale celých početných skupin. Ale ani v japonském letectvu, kde vládla železná kázeň a absolutní povinnost splnit rozkaz či přání velitele, nemohl viceadmirál Onishi nařídit svým podřízením, aby masově spáchali sebevraždu. Musel před ně osobně předstoupit, seznámit je se svým plánem a vyčkat jejich reakce. Večer 19. října přijel viceadmirál na letiště Clarkfield na Luzonu, které bylo hlavní základnou japonských stíhačů na Filipínách a kde bylo také umístěna 201. stíhací eskadra. Co se tam událo, působuje, popisuje Ryuji Nagatsuka, jeden z pilotů speciálního útočného sboru, který přežil válku. Ve své knize byl Sem Kamikaze. <těk> Viceadmirál Oniši povolal do své místnosti na velitelství 201. eskadry pět důstojníků. Byli to starší důstojník štábu první letecké flotily, kapitán Inoguchi, zástupce velitele 201. eskadry, kapitán Tamai, starší piloti námořní porušící Ibusuki a Yokoyama a jeden důstojník ze štábu 26. eskadry. Dlouho se na ně díval, a potom je velmi vážným tónem oslovil. to loďstvo, řekl, je nuceno se postavit nepříteli v lajeckém zálivu. Je naším úkolem poskytnout mu leteckou ochranu. Nejméně na týden musíme vyřadit letové paluby nepřátelských letadlových lodí. Podle mého názoru jediným způsobem útoku, kterým je možno tohoto cíle dosáhnout, je sebevražený útok provedený zery opatřenými 257 kilogramovými pumami. Co si o tom myslíte? Po chvíli ticha promluvil Tamaj. Jsem pouze zástupcem velitele pane. Protože se to týká celé eskadry, mám za to, že předtím, než dám odpověď, musím znát stanovisko svého nazízeného kapitána Yamamoto. Já jsem již s Yamamotem v Manile mluvil. Nemusíte váhat, pokud jde o jeho názor, řekl viceadmirál. Pravdou bylo, že Oniši ještě s Yamamotem nehovořil, skutečně jej manile zavolal, ale místo toho, aby počkal na jeho příjezd, odletěl na základnu 201. eskadry. Když Jamamoto Onišiho v Manile nezastihl, rozhodl se pro návrat na základnu, ale cestou musel nouzově přistát. Přitom se zranil a byl odvezen do nemocnice. Všichni přítomní dobře rozuměli o nižšího netrpělivosti a podráždění. Dokonce měli podobné pocity, ale byl jemný rozdíl mezi spontánními sebevraženými útoky a rozkazem nařizujícím pilotům, aby obětovali své život. Uvážlivý Tamaj nevěda, co v tomto okamžiku odpovědět, Požádal viceadmirála o několik minut na rozmyšlenou na rozhovou se soudruhy. Když mu to bylo povoleno, opustil s Ibusukim místno. Oba muži měli vzrušenou debatu. Dohadovali se, jakým způsobem piloti sebevražedný rozkaz přijmou. Jejich morálka je vysoká, ale budou takový rozkaz považovat za oprávněný, všechno rozhodne první pokus. Jestliže uspěje a prokáže, že i jednotlivý stíhač může účinně poškodit letadlovou loď, potom bude každý ochoten splnit podobné poslání, Rozkaz se ospravedlní sám. Na druhé straně neúspěch bude katastrofou. Všechny vysloveně zdemoralizuje. Kapitán Tamaj svolal piloty. Velel jim už rok a bojovali spolu v různých bitvách od Marian k Japu. Dvě třetiny z nich za tu dobu padly. Zbylo jich jen 23. Když přišli, vysvětlil jim Onišiho návrh. V ponuré místnosti, osvětlené jedinou žárovkou, viděl, jak jejich oči zazářily nadšení. 23 pilotů odpovědělo prostě a bez váhání. Souhlasím. Byli příliš mladí, než aby dokázali svoje pocity vyjádřit vím. <těk> Tamaj mají okamžitě odešel do viceadmirálovy místnosti a ohlásil ochotný souhlas svých mužů. Tato první skupina pilotů sebevrahu v čele se zkušeným letcem, námořním poručíkem Jukiem Sekim, dostala název Šimpu Tokube šing, Šimpu Tokubecu Kogetkital, oficiálně speciální útoční sbor. Slovo Šimpu znamená božský vítr, ale ten má v japonštivě ještě jeden název, a to Kamikaze. Japonci sami pro své sebevražené piloty zpočátku pojmenování Kamikaze neužívali. Ujalo se, až když překladatelé amerických ozbrojených sil začali překládat dva znaky japonského písma označujících božský vítr ne jako šimpu, což by bylo správnější, ale jako kamikaze. A tím, že viceadmirál Onishi zahrnul do pojmenování svého sboru sebevrahu božský vítr, připomínal událost z dávné japonské historie. Ve 13. století připlul mongolský vládce Kublai Khan s mohutným loďstvem k ostrovu Kyushu. Na válku nepřipravené a slabé Japonsko tedy zachránil silný tajfun, božský vítr, který mongolské loďstvo zničil. Snad oniši opravdu věřil tomu, že speciální útoční zbor bude tím novodobým tajfunem, který odvrátí hrozící katastrofu. K ještě jedné události došlo před spojeneckým vyloděním na Lajet. A jak se ukázalo, bylo příliš pozdě na to, aby mohla podstatnějším způsobem ovlivnit vývoj věcí. V době, kdy se celé Japonsko, japonské první mobilní lodstvo zdržovalo po bitvě na Filipínském moři v Jirožinském zálivu, Byly všechny jeho křižníky a bitevní a letadlové lodi vybaveny ra, radarem. Sice již předtím bylo několik japonských bojových plavidel opatřeno prototypy radiolokátorů, ale k masovému využití tohoto nesmírně důležitého elektronického zařízení mohlo velitelství japonského námořnictva přistoupit až nyní. Po stránce technického vybavení japonských lodí představoval fakt, že v rozhodujících obdobích války v Tichomoří neměli radar. To byl jejich největší nedostat. Zpočátku Japonci spoléhali na svou lepší připravenost k nočním bojovým operacím. Taktika nočního boje byla nedílnou součástí teorie a výcviku císařského námořnictva a na tomto poli dosahovalo skvělých výsledků. Ale série námořních bitev, provázející na podzim roku 1942, zuřivá zápolení o ostrov kanál vedla k vysřízlivění. Nepřítel nejenže dokázal pomoci radaru i za nejtemnější noci přítomnost japonských plavidel včas odhalit, ale radarem řízenou palbou posílal ke dnu jednu japonskou loď za druhou. Když císařský hlavní stan poznal, jakou výhodu radarský tá nepříteli a jak je bez něj Ochromena akceschopnost vlastního námořnictva, vytvořil speciální radarové středisko, pověřené jeho vývojem a výrobou. Středisko podlehající námořnímu oddělení hlavního stanu mělo neomezenou možnost výběru pracovníků a absolutní přednost v dodávkách potřebného materiálu a zařízení. Činnost střediska byla jedním z mála případů uspokojivě fungující spolupráce. Mezi námořnictvem a velením pozemních vojsk za celou dobu války. I generálové totiž rozpoznali důležitost radaru pro námořníky a nekomplikovali situaci tím, že by například brzdili příděly nedostatkového a strategicky důležitého materiálu nebo trvali na tom, že půjde o společný projekt a podobně. Což vzhledem ke známé rivalitě obou složek bývalo při jiných příležitostech zcela běžné. <kly> Instalace radaru provedl, značně pozvedla morálku spojeného lodstva a především jej uvítali posádky lodí prvního úderného svazu viceadmirála Kurity, kotvícího u ostrova Linga. Většina jejich příslušníků náležela k veteránům bojů o Kvadalkanál a měli za to, že kdyby tehdy před dvěma roky měli radar, boj o ostrov by neprohráli. Teď se situace změnila. Nepřítel ztratil svou velkou výhodu a proto se musí znovu prosadit vynikající bojový duch císařského námořnictva. Tak uvažovali všichni a s novou vervou se pustili do přípravy na rozhodující byt. Japonské námořnictvo bylo vždy pověstné tím, že při výcviku nešetřilo silami. V těchto týdnech však Kurita překonal všechny rekordy. Přes den, kdy tropické slunce rozpalovalo paluby, vzduch znehybněl a každý pohyb byl utrpením, posádky odpočívaly. Noc co noc však probíhal tvrdý výcvik. Byly do úmoru prověřovány různé varianty útoku i obrany. Cvičili dělostřelci, obsluhy torpédometů, záchranné čety, <kly> A maximální úsilí bylo zaměřeno na zlepšení taktiky nočního boje. Úderný svaz se zpravidla rozdělil na dvě části, z nichž jedna bránila kotviště a druhá na ně útočila. Následující noc si role vyměnili. Šlo o simulaci útoku na výsadkové pláže, bráněné nepřátelským lodstvem a manévry tohoto zaměření pokračovaly den za dnem a týden za týdnem. Znovu ožila naděje že spojené lodstvo stále ještě může v hladinové bitvě způsobit nepříteli zdrcující porážku. Kapitola čtvrtá Bitva o lajecký záliv Japonské vrchní velení vyčkávalo se zahájením operací podle plánu show 1 až do chvíle, kdy nebylo pochyb, který z filipinských ostrovů je cílem spojeneckého vylodění že to bude lajet, o tom veditele spojeného lodstva admirála Toyodu přesvědčilo v ranních hodinách 17. října hlášení ze Suluánu oznamující, že se krajeckému zálivu blíží velký počet nepřátelských hladinových plavidel. V 8 hodin 9 minut proto nařídil všem součástem japonského lodstva operační pohotu. Ale velící důstojníci na Filipínách a císařský hlavní stan stále ještě váhali. Až v poledne 18. října nabili velitel jižní skupiny armádní polní maršál Terauči a velitel čtvrté letecké armády generál Tominaga jistoty, že spojenecká invaze na Filipíny začíná a první úder míří proti Lajet. Na základě jejich doporučení, schodujícího se ze stanoviskem admirála Toyody, byl informován císař, a oddělení pozemního vojska a vojenského námořnictva hlavního stanu vydalo krátce po 17. hodině rozkazy naříjící zahájit akci podle plánu Šo 1. Admirál Toyoda rozhodl, že spojenecké výsadkové síly v Lajeckém zálivu budou napadeny 22. října. Ale poté, co velitel prvního úderného svazu, viceadmirál Kurita, namítl, že v tak krátkém čase není 100 km dorazit, Toyoda termín posunul na časné ranní hodiny 25. října. Hned od prvního momentu se admirál Toyoda potýkal se závažným problémem, plynoucím z faktu, že části spojeného loďstva se nacházely na základnách vzdálených od sebe stovky mil. Toyoda zdržující se na velitelství loďstva v objektu Námořní akademie nedaleko Tokia, musel koordinovat pohyb jednotlivých uskupení vyplouvajících klajet z kure ve vnitřnímu moři, z kotviště u ostrova Linga a z oblasti ostrovu Ryukyu. Podle Toyodova plánu měl první úderný svaz viceadmirála Kurity plout od ostrova Linga na západ k Brunejské zátoce na severním pobřeží Bornea a tam doplnit pohoné hmoty. Pak se rozdělí na střední a jižní svaz. Označení, poznámka pod čarou, označení japonských operačních svazů jako jižní, střední a severní, užívané americkými prameny, je pro sledování příběhu, průběhu bitvy o laecký záliv vhodnější než označení japonské. Proto je užito i v této knize. Střední svaz, kterému bude velet Kurita osobně, propluje za noci průlivem San Bernardino mezi jižním cípem Luzonu a ostrovem Samar do Lajetského zálivu. Jižní svaz viceadmirála Shojiho Nishimuri pronikne do zálivu průlivem Surigao mezi Mindanaem Lajet a Dingatáem. V průlivu se k němu připojí úderný svaz viceadmirála Shimi, průjícího ze severu od Chajvanu. Střední a jižní svaz vytvoří dvě ramena gigantických kleští, které sevřou americká invazní vojska a loďstva v Lajeckém zálivu. Japonské velení předpokládalo, že palba těžkých lodních děl, zejména 457 mm hlavních děl bitevních lodí Yamato a Musashi, smete jak nepřátelská výsadková plavidla, tak doprovodné bojovné lodi z hladiny zálivu, a zničí vojska vyloděná na pobřeží. Významná role byla plánem ŠO-1, přisouzená letadlovým lodím hlavního svazu. Zase poznáka pod čarou, název byl odra odrazem nového chápání významu letadlových lodí, které odsunuli dosud dominující bitevní lodi až na druhé místo. Proto bylo uskupení zahrnující letadlové lodi nazváno hlavním svazem. Takže významná role byla plánem show přisouzena letadlovým lodím hlavního svazu viceadmirála Gisaburo a muže číslo dvě ve velitelské hierarchii spojeného japonského rodstva. V polovině října 1944 hlavní svaz zahrnoval novou letadlovou loď Amagi, první ze čtyř velkých japonských letadlových lodí, mohutnějších než americká plavidla třídy Essex, dále letadlové lodi Junio a Ryuho, veterána od Pearl Harboru Zuikaku, lehké letadlové lodi Zuiho, Chitose a Chioda a dvě staré bitevní lodi z první světové války Ise a Hyuga v roce 1943 přestavěné na provizorní letadlové lodi. Každé zůstalo 8 356 mm hlavních děl v předních věžích ale dvě zadní dělové věže byly odstraněny a na jejich místě byla instalována krátká letová paluba pro stíhačky a střemlavé bombardéry. Již několikrát bylo zdůrazněno, že boje sváděné od prosince roku 1941 na obrovských prostorách Tichého oceánu prokázaly nadevší pochybnost že právě letadlové lodi se staly nejdůležitější zbraní námořní války. Byla to zbraň ofenzivní, úderná a nesmírně účinná, ale za jednoho předpokladu, že na palubách a v podpalubních hangárech byl dostatek letounů, které se mohly vrhnout na nepřítele. V říjnu roku 1944 však japonským letadlovým lodím chyběly nejen palubní letouny, ale hlavně zkušení piloti. Pro mnohé bylo v tuto dobu například velkým problémem zvládnout přistání na letové palobě. Hlavní svaz tedy jen zdánlivě představoval silné bojovné uskupení. Ve skutečnosti byl pouhým stínem hrozivé flotily, se kterou Japonsko zahajovalo válku v Tichomoře. Po téměř třech letech bojů byl zbaven své úderné síly. Teď už to byl jen bezzubý tygr. Námořní oddělení císařského hlavního stanu se za této situace přiklonilo k tradiční samurajské taktice předstíraného útoku, kdy hlavní část nepřátelských sil bude jedním námořním uskupením odlákána, aby jejich zbytek mohl být rychle zničen jiným uskupením. To se poté připojí k návnadě a spolu s ní napadne loďstvo, které se zpočátku neprozřetelně vydalo návnadu stíhat. Podle plánu Show 1 měli jako návnada, která otevře cestu svazům viceadmirálu Kurity, Nishimury a Shimi, fungovat právě o letadlové loď. Ale hlavní stan rozhodl, že využity budou jen ty, které je možno opatřit alespoň omezeným počtem palubních letounů. Proto při zahájení operace nevyplula z vnitřního moře ani Ozavova vlajková loď Amagi, ani Junio a Ryuho, ale pouze Zuikaku a lehké letadlové lodi Zuiho, se a ote, se 116 letouny napalová. Na půl bitevní, na půl letadlové lodi Ise a Juga sice pluli s nimi, zřejmě vzhledem ke svým těžkým dělům, ale nenesli ani jeden letoun. To vše, to bylo vše, co zbylo z impozantní flotily od Pearl Harboru, od Midwaye, z Indického oceánu a z Korálového moře. Nově vytvořené uskupení v podstatě k záhubě odsouzených lodí bylo nazváno Severní svat. Bez nasázky zaříci, že šlo 1 byl pravděpodobně nejodvážnějším, ale současně také nejriskantnějším operačním plánem v historii války na moři. K jeho uskutečnění japonské námořnictvo užilo prakticky všech sil, plavidel i letounů, které mu ještě zbývaly. Čtyři letadlové lodi, dvě bitevní lodi s instalovanými letovými palubami, sedm bitevních lodí, devatenáct křižníků, 33 torpedoborců a podle spojeneckých odhadů 500 až 700 letounů převážně operujících z pozemních základ. Protivník však byl daleko silnější. Sedmé lodstvo viceadmirála Kinkejda mělo hlavní oporu v palebné kapacitě těžkých děl šesti starších bitevních lodí. Pět z nich bylo po japonském útoku 7. prosince 1941 vyzvednuto ze dna Pelháborského přístavu, opraveno, zmodernizováno a znovu uvedeno do služby. Dále měl Kinkade 16 doprovodných letadlových lodí, 8 křižníků a větší počet torpedoborců, fregat a motorových torpedových člunů. K třetímu loctu admirála Holzele náleželo 8 velkých rychlých letadlových lodí, 8 lehkých letadlových lodí, 6 rychlých nových bitevních lodí, 15 křižníků a 58 torpedoborců. 7. a 3. loďstvo společně přestovali obrovskou údernou síru. Na jejich 32 letadlových lodích bylo rozmístěno 1000 až 1400 palubních letounů a paloby 12 bitevních lodí, 23 křižníků a více než jednoho 100 torpedoborců se ježili hlavněmi děl všech ráží. Ze vzájemného poměru sil obou stran jen v palubním letectvu měli američané více než desetinásobnou převahu. Vyplývá zcela jasně, jakým hazardem bylo vyplutí japonského loďstva Klajet. Jak se brzy ukázalo, jen nedostatečná součinnost amerických loďstev, způsobená nejednotností velení, je uchránila od totálního zničení bez ohledu na to, že mělo ve svých řadách dvě největší bitevní lodi na světě. Snad nejlépe si všechna hrozící nebezpečí uvědomoval viceadmirál Jisaburo Ozawa. Poté, co v dubnu 1943 zahynul admirál Yamamoto, byl Ozawa považován za nejschopnějšího stratega mezi japonskými admirály. I když sám nebyl letec, jako jeden z prvních vysokých nábořních důstojníků, rozpoznal význam letadlových lodí a zasazoval se o jejich ofenzivní masové nasazení. Na neštěstí pro japonské vojenské námořnictvo musel čekat až do listopadu 1942, než převzal od viceadmirála Chuichiho Naguma <těk> třetí lodstvo úderné uskupení letadlových lodí. V tu dobu už japonské letadlové lodi utrpěly těžké ztráty, a převaha se rychle přesouvala na stranu spojen. Za bitvě na, ve Filipínském moři ani Ozavovi nepopiratelné schopnosti nemohly změnit výsledek střetnutí, který byl nezvratně určen jednak americkou převahou v kvalitě a kvantitě palubních síhacích letounů a jednak neskušeností japonských pilotů, kteří nastoupili na místa veteránů padlých v předchozích bojích. Nyní, podle plánu Show 1, Měl s několika letadlovými loďmi, s napůl prázdnými letovými palubami, sehrát roli obětované návnady. Rok po bitvě u Lajet ozava spojeneckým vyšetřovatelům řekl: Očekával jsem, že moje loďstvo bude zcela zničeno, ale měl jsem jediné přání, aby se Kuritovi podařilo splnit jeho poslání. O těžké krizi ve které se japonské ozbrojené síly na podzim roku 1944 nacházely, snad nejlépe svědčí fakt, že přes všechny prvky obrovského rizika plán Show 1 vlastně v dané situaci představoval jediné a pravděpodobně nejlepší řešení, jaké mohli japonští strategové navrhnout. Je totiž třeba vycházet z toho, že japonské námořnictvo nemohlo spojenecké invazi na Filipíny nečině přihlížet. A plán 1, jednak skýtal šanci využitím komplikované topografie Filipín do poslední chvíle spojence udržovat v nejistotě, které přístupové trasy japonské údené svazy při plavbě k lajeckému zálivu zvolí a pokud by se jim podařilo jej dosáhnout, poskytoval i reálnou možnost způsobit invazním silám citelné ztráty. Nezanedbatelnou roli při přípravě plánu Show 1 a při jeho realizaci se sehrál i způsob uvažování japonských vysokých vojenských činitelů, charakterizovaný značným stupněm fatalismu a samurajské misty. Když těsně před zahájením akcí vešlo ve známost, že hlavní útok proti americkým výsadkovým vojskům a loďstvu v Lajeckém zálivu má být proveden za denního světla, nemálo námořních důstojníků protestovalo. Proč bylo lodstvo dlouho a pečlivě připravováno a cvičeno pro noční boj, když nyní této velké šanci nebude využito? Protože předpokládali, že v době, kdy japonské lodstvo dorazí do Lajského zálivu, stovky spojeneckých transportních a nákladních lodí již dokončí vykládku a záliv opustí. Zdálo se jim tedy nesmyslné, aby Yamato a Musashi Byly vystavovány bez nebezpečí jen kvůli ostřelování několika opozdělých pravidel, cílů nedůstojných jejich obrovitých děl. Prohlašovali, že nemají strach ze smrti, ale že čest japonského loďstva je v sásce za situace, když při svém možná posledním velkém bojovém nasazení má mít za protivníka prázdné nákladní lodi.